Já jsem mu to ještě nikdy neřekla, ale přijde mi to úplně jako... No, byl to takový zvláštní moment, já jsem se opak strašně dlouho bála. Táňo Vilhelmová, hvězdo své generace, když nepočítám Jiřinu Bohdalovou. Jaký to je být hvězda své generace jako jedna z nejznámějších hereček? Perfektní. Nějak, jako to rozvině, jako perfektní, co to je perfektní, co si zatím mám představit, co je perfektní? Hele, to, že jsi mě už uvedl jako Vilhelmovou. Tak už jsem to posral. Tak se vlastně ukázal, že prostě Vilhelmová tady byla, je a bude, i když se vdá, zemře vykne za medvěda, takže vidíš, že prostě perfektní, no. Značka Vilhelmová. A co ty máš teďka v občance? Máš jako Dyková? Já jsem Dyková, ne. Jsi Dyková jako občansky, ale no. Prostě umělecky. A ono se to prostě ty lidi to nepřijali, je to zvláštní. Je to jak, prostě... Jak to nepřijali? Jak no to tak podívej, jak jsi mě uvedl. No, protože já tě mám tak zafixovanou. No jasně, no všichni mě mají takhle zafixovanou. Já jsem filmová manželka, herecká. Jo, pamatuješ na to? Těch bakalářích. No. Tam jak jsme se strašně, ale tam jsme se ale strašně dali do nosu přesně s tím Lukášem a ale jako myslíš do nosu? Takhle do nosu? No, do nosu, že jsme se prali. A já jsem tam pak měl točil nějakou scénu, kdy jsem někde byl na knihovně na šebříku a mě bylo tak to bylo zle, strašný, ne. Ne, my jsme tam měli točit scénu, že se máme, že s ní dáme, ne, líba, to bychom zvládli. Jo, a oni nám dali že s ní dáme, oni nám dali vajíčka, my jsme nebyli schopni si nabrat na lžíci, že jsme byli úplně jak v opice. No, takže tak, abych se k tomu vrátila, takže perfektní prostě, nikdo nepřijme nic, jenom prostě Vilhelmová hraj. A to jsem si přála. Nechtěla jsem nikdy, aby se řešilo něco kolem, ale prostě dávejte mi role, já budu hrát a pak jdu domů a žiju si svůj život. A... Je možný ještě vlastně, a v tvém věku, to je hrozný, ale ty už jsi, mám pocit, že jsi jako všeho vlastně v té herecké kariéře dosáhla. Ty máš český holova, máš nějakou cenu z Monte Carla, máš tohle, natočila z toho mraky, v divadle z toho udělala mraky. Co jako, dá se někam dál ještě? No tak já nemám, že jo, tady ty mety, jako to nejsou moje cíle. Cíle jsou, že každá doba si něco vyžaduje, něco prožívá ta společnost. A já jsem tady připravená být jako trichtýř a nabízet. Jakože to takhle přes tebe jako jenom protejká. Mm-hmm. Tak vnímám svoji profesi, nebo tady to místo, proč to vůbec dělám. A vymýšlíš si zábavný momenty, které tě baví a naplňují třeba ta, jak tam ten pořad, ten tvoje tvář, má moje jo, tvář. Jo, tak to jsou pak samozřejmě, tak to je spíš takový show business, tak to mě baví, jako, že se to může... Že se může pohrát taková ta hravá Táně ve mně, že umím tancovat nebo zpívat nebo a to je jako jiná jiný nějaký odvětví, jo. Ale úplně to pravý, co mě na tom baví, je, že nemám žádný mety a ještě bych chtěla tohle, nějaký zahraničí nebo něco a říkám, já jsem tady prostě, jsem připravená a co se mnou rezonuje, tak to dělám. A když je to vždycky aktuální a cítím, že by to té společnosti mohlo něco dát, tak to mě vlastně osloví úplně nejvíc a tam to funguje a tam jsem jako spokojená. Jestli to pak někdo ocení, tak to už je jiná věc, to je taková třešnička na dortě. Měla jsi nějaký zahraniční nabídky? Já to teda přiznám se, si nepamatuju, že bych tě někde viděl v nějakém hollywoodském nebo něco. Hele, vlastně jo, já jsem vlastně hned asi v 16 nebo kolik mi bylo, tak mě oslovili Němci, mě obsadili do Matčina Kuráž a tam jsem hrála nějakou roli vlastně dcery, která sleduje nějaký příběh, kdy vlastně tam povraždějí celou rodinu a v záchodě mě topil Dan Landa. Jo, a já jsem mu to ještě nikdy neřekla, ale přijde mi to úplně jako... No, byl to takový zvláštní moment, já jsem se opak strašně dlouho bála, že jo, tak mě bylo třeba, říkám, 14 nebo 15,
on byl třeba o 10 let starší a pak pokaždý, že jo, prostě jak je takový démonický, ale myslím si, že to je fantastický člověk, takže jsem se ho vždycky bála, že už tam zůstalo prostě tady to, že něco, že mi vlastně jako ublížil, ještě jak jsem byla dítě a neměla jsem jakoby naučenou nějakou to odcizení od těch rolí. Hmm. Víš, jak jsem tomu prostě věřila. A protože pak celý štáb tleskal, že to bylo fantastický utopení v záchodě, tak jako, já myslím, že tam bylo zaděláno na to jako... jako nějaký sebedestrukci, jo? Že když ti pak jako, já nevím, 40 lidí tleská, ještě Němci, že oni jsou takový, tak já, je, tak to je dobrý, asi pokaždý, když si něco jako udělám, tak možná mi všichni budou tleskat, ale naštěstí ten program se jako nechytil, jo? Ale je to nebezpečný tady to. Jako pro pokoru nebo pro... Ne, myslím pro tu psychiku, a protože se u nás moc jako nevyučuje a nesoustředuje nějaká hygiena duševní herce, aha, tak si myslím, že je to nemocný a spousta lidí zůstávají zaseklí v těch rolích. V nějaký části. Fakt? To si myslím. No, to jo. No to já jsem zůstal zaseklý v tom Lutrandovi. Ty jsi byl Lutrandovi, no, no. Nemůžu se z toho vyseknout. No, pak se divíš, že jsi měl první manželskou roli až se mnou. Takže... Počkej, ale ty jsi řekla herecká jako hygiena, jo? Jak to, zkus to mi popsat, jak, dobře, tak hraješ nějakou roli, do ní se infiltruješ. No a právě, a tam jsou všechny ty zkoušky a ta práce a ta komunikace s režisérem a chodíte si nad tím sednout a probíráte každou větu a ten herec se pomalu do té role oblíká, že jo. Pak představení skončí, režisér řekne nazdar, už ho nezajímáš a ty tam vlastně skončíš s nějakým jakoby tím oblečkem, který musí se třeba věnoval. Pokud je to natáčení, tak měsíc, pokud je to divadlo, že jo, tak 3 měsíce intenzivní práce. A teď jako tam nějak seš, pokud se ti podaří, tak i chytneš nějaké myšlení té postavy. Pokud to byla třeba žijící postava, tak úplný peklo, protože si myslím, že tam jako načteš v tom nějakým všeobecným vědomí našem, tak prostě tam načteš nějakou tu stopu, co tady ta postava zanechala, nebo ta žijící bytost teda zanechala, takže se ti to podaří, no, ale a pak co s tím, že? A pokud se ti nikdo nevěnuje, a ty sám nějak si s tím zůstaneš a já si pamatuju, že říkala Klára Trojanová, kolikrát nevím, s kým dneska večeříme, když mluvila o Ivánkovi, že jo, takže a tak to je a ono to pak dělá i neplechu v tom osobním životě, že jo, že někdy člověk vlastně reaguje trošku jinak. No a jak jim na to no máš teda recept? No a já jsem na to právě přišla. Ty jsi na to vyzrála. Ne, nevyzrála, je to prostě každodenní práce, tak samozřejmě je celkem dobrý mít takový terapeuty, který už hodně pracují s hercema, takže já třeba takovouhle terapeutku mám. A vlastně, když dělám takový náročný role, jako třeba byla Meda Mátková, nebo nevím, teď si nespomenu, Božena Němcová, nebo tak, tak vlastně pak se věnujeme tomu vystoupení, jako z té role, tomu očištění. No a myslím si, že třeba funguje, když dotočím, udělat si takový rituál, on to zní jako hrozně ezo, ale myslím si, že prostě je to... Prostě rituál, sednu si, máme krb, vezmu scénář, spálím, koukám na to, jak to vlastně pálí, vlastně se tím loučím, projdou všechny ty vzpomínky, všechno a vědomě si řeknu, pouštím to z hlavy. Vlastně tomu by měli sloužit dotoční, si myslím, že tak to původně bylo myšlený. Jsme se tam vždycky... Tam se člověk restartuje začali úplně. Jsme se vždycky zmrskali, že jo, jako zoo, ale... Ale i to vlastně k tomu trošku patří, že ono to nějaký ten ventil je, ten alkohol nějaký to uvolnění udělá, ale pokud to není vědomě udělaný, tak se to stejně prostě jako hned jak očumí, tak co mi navrátí. Takže... A je to nádherný, vždycky probíhá nějaký to natáčení a jsme tam, jo, ty 2-3 měsíce spolu, že A pak vždycky to skončí Já vždycky mám pocit, že jako když končí pionýrský tábor, že všichni, tak budeme se psát a zavoláme se a budeme se to a pak syndrom, nikdy no. Nic no, jako se nestane. Ještě mi řekni, prosím tě, to setkání s tou terapeutičkou, jestli to není tajný, nebo jestli můžeš, jak vlastně probíhá, nebo jak dlouho trvá, nebo jak to mě, tohle mě hrozně zajímá. No, protože víš, já to vnímám, jako jestli to není chyba nás režisérů v tom, že my vás hrozně jako do těch figur tlačíme a když nám jako odevzdáte, tak
Čau. Se na vás úplně čau. Ahoj, baby. A už čau, mezi tím voláte se jiným hercům, že no, už řešíte jiný projekt, tak to je jako no. Ale ono, bohužel, takhle vlastně se to dělá i v těch školách. Vlastně vůbec se tady nevěnuje potom vlastně vystupování z těch herců. Věnuje se převtělování nebo vtělování do role, že jo. Na to je celý jako soustředění. Ale pak vlastně už ta cesta ven, tak to už jako nikoho nezajímalo a tam si... No tady je vůbec otázka, jako nakolik vlastně jakákoliv umělecká škola a herecká obzvlášť má schopnost skutečně postavit ten talent na nohy. Teď tady zmíním, a není to, že bych tě chtěl nějak to, ale prostě ty jsi tu do konzervatoř nedochodila, protože už si pak točila. A ty žádnou konzervatoř nepotřebuješ, protože pán Bůh tě obdaroval tím talentem. A... Teď no. Se bavím, jestli ta škola vůbec, jestli může jako naučit, jestli může toho herce skutečně vybudovat, postavit. Já myslím, že jo. Myslím, že to je perfektní. Akorát, že bohužel jako celé naše školství je prostě zkostnatělý a je to prostě někde úplně zaseklý a taky hodně prostě se dostávají na ty, do těch pozic herci třeba, který ani nemají tak velké zkušenosti, jo. Ale jako takhle, ještě hrát, no, tak někdy se tam taky takovýhle jako objeví. Ale zároveň nemusí být úplně perfektní herec, ten profesor, ale může být úplně perfektní učitel. To si myslím, že to je taky zvláštní, že spoustu skvělých herců, ale nemají ten dar vlastně to učení nějak předat, jo? Takže to je ještě jinak. Ale jinak si myslím, že ta škola je skvělá a že pokud už se pak stejně, jasně, ty si vystačí s nějakým talentem, s nějakým darem, teď seš mladý, seš nevokoukaný, furt překvapuješ, ale pak stejně se dostaneš do nějakého bodu, kdy najednou začnou rozhodovat, nebo začneš, nejlíp se to asi ukáže na tom divadle, začneš dostávat role, který fakt potřebuješ, ty potřebuješ k tomu techniku. Jo, tak a to jsou prostě věci. A na tu techniku ty potřebuješ obrovský čas. To prostě není, že ti někdo prostě jako u kafe řekne, hele, je to takhle. Potřebuješ čas, potřebuješ trénink, potřebuješ si to zkoušet, potřebuješ k tomu prostor, potřebuješ k tomu tu zpětnou vazbu. A to si myslím, že to divadlo, teda ta konzervatoř nebo to DAMU, že jo, to má. A je to úplně fantastická příležitost si to všecko vyzkoušet a naučit. A potom ono to někde vypluje, že jo, ta vzpomínka. Jo, vlastně mi to říkal ten učitel a tohle a tohle. A teď se to teprve propojuje. A ono se to propojuje, no. Dá se říct, že je to vlastně řemeslo, který, když se pravidelně trénuje, tak zůstává kvalitou, jaksi. Chci to dát na příkladu toho našeho milovaného Ivánka Trojana, že jo, který já se kolikrát posmívám toho loutkovýmu divadlu v Dejvicích, a to je z nadsázku řečeno samozřejmě. Ale tím, že on denně hraje, zkouší tohle, filmy, takže vlastně to divadlo je pro něj skutečně jako dokonalým tréninkem. Máš to taky tak? Jo, to je dílna. To je dílna. Kde si můžeš ověřit přímo na těch divácích, jak co zrovna funguje. Intonace nebo to. Jo. Je to prostě, já to miluju v tom, že to je právě dílna, je to obrovská zkouška. Je to trénink paměti, je to trénink hlasu, je to trénink celého těla, ale samozřejmě i toho napojení, i najednou nacítění se na toho diváka, protože každý to představení je jinak a ty dokážeš cítit, jaká je v té společnosti nálada, co teďkon nějak podvědomě se řeší, co teď funguje, co nefunguje, jaký téma teď rezonuje nebo ne. Takže to si myslím, že prostě divadlo je alfa omega. I přesto, že budeš filmový herec, tak prostě dostaneš určitý role, na který si spoustu herců, který nejsou divadelní, vymlátí zuby. Protože prostě neumějí třeba ovládat svůj hlas, nemají tu techniku jako řeči. Dostaneš najednou roli s tou kultivovanou řečí a prostě pokud si předtím neuděláš půl roku nějaký jako těžký drill, ale kdo ti ho zaplatí tady? Jo, my nejsme na takovýhle úrovni, aby ty si dal půl roku prostě čas. Takže na to je prostě super to divadlo. No. A obzvlášť, když ho děláš od začátku, je to prostě, jsi jak artista, který furt jako se drží v tom cviku. A to bylo třeba hrozně vidět při té koroně, že jo? Protože jasně, herci nehráli a teď jako je hysterický herci, to byla jedna věc,
a jako takový posměšky, ale druhá věc je, a protože nikdo už nezná tu profesi, diváci vůbec, protože převážně mluví do médií herci, který vlastně pro mě třeba ani třeba herci nejsou, nebo jsou to seriálové tváře a já, prostě je to nějaká kategorie, prostě je to nějaký jiný odvětví, který tady vzniklo, fajn je tady. Ale když se člověk nad tím zamyslel, tak prostě to byl obrovský risk pro ty herce, protože na 2 roky vypadly z toho drillu. A starší herci, a možná už to začíná kolem 50, ta paměť prostě je sval. Takže ta samozřejmě začne jako být jako taková přecitlivělá, jako ochablá, no prostě je to sval, jako víš, jako ve 20 si zapamatuješ úplně všechno, ve 30 je to úplně perfektní, protože už tam najedeš nějaký, to fakt prostě obzvlášť, když furt točíš, furt hraješ, tak je to perfektně jako rozkmitaný. No a kolem té 50 si myslím, což jak to tak sleduju, si začnou být trošku takový obavy o tu paměť. A samozřejmě ta kapacita už je za ty zkušenosti taková už trošku plnější, jo. No mě to povídej, teď mě 50 na krku. Aňo, prosím tě, já jsem se těla, teda, pardon. Jo, jasně, chápu. Tam jenom přidáš to. Ty jsi byla poměrně dlouho vlastně v tom Davidském divadle, jakoby v angažmá. A teď tam pořád dohráváš věci už vůbec. Proč tam nejseš? To je nejlepší divadlo v Praze, jedno z nejlepších, ne? Co se stalo? Hele, já si myslím, že každý divadlo má, víš, je takový vlny. Je to zákonitý, protože žádný divadlo není furt takhle. A prostě já jsem cítila podvědomě, to vůbec nedokážu vysvětlit, to nemá žádný logický přemýšlení. Já jsem cítila, že ten je vlna nahoře a že půjde vlna dolů. Ale to vůbec nemusí být pravda, jo? To byl jenom můj pocit. A že odchází Mirek Krobot a s tím se uzavírá nějaká kapitola. A já jsem tam byla 11 let a pro mě ta kapitola byla Mirek Krobot. Byla jsem tam prostě herečka pod vedením Krobota, i přesto, že jsem samozřejmě pracovala se spoustu jinýma režisérama, ale vlastně jakoby ten táta toho byl ten Krobot a řekla jsem si prostě teď nebo nikdy, protože se začne nějaký nový cyklus a odešla bych třeba na začátku nebo v půlce, to já zase vím, že nemám ráda, takže prostě teď je ten čas, to byla jedna věc. Druhá věc je, že jsem si strašně přála třetí dítě a to je vždycky prostě a jako vždycky to divadlo musí čekat na tu herečku, že jo? A je to trošku jako nevděčný, že jo? A teď ty do toho už nejdeš moc, protože kdyby se zadařilo, nevíš, jestli se zadaří, kdy, seš tam trošku jako na půl. A takže vlastně, když jsem nad tím přemýšlela, tak jsem si řekla, hele, asi bude nejlepší být v angažmá až po 50. Tam už jako nic nehrozí, že bych chtěla nějaký plány, že chci mít další děti. A pak už můžeš prostě kopat za ten tým. Mě jako prostě jsem se takhle rozhodla. Cítila jsem, že končí nějaká etapa, cítila jsem, že chci mít další dítě. Věděla jsem, že už na mě dvakrát čekali, mezi tím jsem měla zánět mozkových blan, taky jsem rok nehrála. Nějak jsem si říkala, když divadlo, tak budu jenom prostě na volné noze a tak někde jako hrát. No. Jak jste to s Vojtou zvládli, ten koronáč? Hele, dobře vlastně, tak Vojta natáčel. Vojta vůbec o žádný koroně. On měl myslivečka, ten si jezdil po celém světě a natáčel a evidentně tomu projektu bylo přáno, protože přesto, že se všude všechno zavíralo, tak oni prostě, jim se to vlastně hodilo, protože dostávali vlastně ty historické místa bez těch turistů, což by si jinak asi stálo spoustu prachu jako na uzavření jako toho města nebo té ulice nebo tak. Takže jim se moc dařilo, takže Vojta si prostě cestoval a já jsem byla s dětma a s kamarádkou a s její dcerou. Jsem byla na chalupě, na Šumavě a zkusila jsem si takovej ten jako opravdu venkovský život 24 hodin denně.
ráno ve 4 vstávat ke krávě, podojit. A tak to úplně nebylo, ani dřeváky, ani plátěná košile, ale jako, no, takový to furt starání se o to teplo. Teplo domova. Je to dříví, jasně. Jako vůbec, jako konkrétně. Jako štípat. Jako ráno budeme tady mít zimu. Pojďme myslet na to, že večer jako připravme si to dříví. Takhle jako jo. Jo. Takže úplně perfektní pro tu hlavu, protože začala řešit úplně jiný vzorečky. No a tak, no a přípoje k internetu, víš, se někde na samotě, na Šumavě, no legrace, jako kupování tiskárny a tak, jako bylo to zajímavé, ale jsem si říkala... Ale víš, já ty venkově mám hrozně rád, protože mě ten náš svět tu, co my žijeme tady, máme teplou vodu, žrádlo, všechno máme, a vlastně, že mi to dá do takový... do takového porovnání toho, kde je skutečná jakoby hodnota života. Já ty venkovy mám hrozně rád, že mě přijdou čistý. Jako to stoprocentně, ale víš co, jako venkov je prostě perfektní, příroda je úžasná, jo. Ale já už jsem trošku alergická, jako mám pocit, že pokud se nedostaneš někam přesně plátěná košile a dřeváky, tak vůbec nemůžeš zažít jako podstatu toho života. Víš, jako mi to přijde celý. A já si říkám, no jasně, to vůbec není frajeřina, prostě odjet na samotu a nebo aspoň pro mě, protože jasně. Já mám samotu ráda, sama ze sebou si celkem vystačím. A jako dobrý, ale jako přežít v Praze, jako tady v tom, když třeba z té samoty přijedeš do té Prahy a úplně chytneš tady to, zachovat si svůj klid, vůbec se jako nestratit, to je jako umění. Víš, jako fakt mi to přijde, jako se všema těma náladama, s těma lidma, s tím stresem, s tím vším, jako a jasně, tak na chalupě se staráš, jestli ráno budeš mít teplo třeba, nebo já nevím, jestli přijde takovýhle vítr, aby se tam něco, tak to tam všecko musí zabezpečit, ale v té Praze jsou taky problémy a kolikrát vlastně na tu psychiku daleko náročnější, protože jsme v takovém nějakém zvláštním tlaku. A já jsem prostě holka z Prahy. Jsem prostě holka ze Žižkova. Víš, a miluju přírodu naprosto. Je to úplně harmonizační lázeň. Je to skvělý. Ale říkala jsem si, já už nebudu furt čekat, že sklidím se, až pojedu na chalupu nebo do Poděbrad. Že když jsem si řekla, já prostě proč jsem tady, do Poděbrad, jsem holka dělala, z Prahy. Nevíš, jako si, že se furt na něco čeká, až budeme mít dovolenou, nebo až pojedeme tam, až budeme sbírat houby, až se půjdeme koupat. Ne, prostě teď a tady. A na to se napije. No to je, rozum, čau. Čau. Já si, víš, co jsem vůbec nevěděl, a to jsem si až, když teď to na mě vyskočilo někde na internetu. Ty jsi jako malá, zpívala v kyňáku? A já taky. A mohli my jsme se tam někde potkat? Koho jsi měl? No Chválu. Já taky. No, v kterém jsi byla oddělení? Ty jsi byla v koncertním určitě, víš? Ne, já jsem nebyla ten, co cestoval. Koncertovala jsem, se dostal, ale nebyla jsem ten, co cestoval. Já jsem se dostal jenom do Véčka. Nepamatuju, co jsem byla. Ale jako Rudolfínum koncerty. To jo. Tam já měl solo, tam já zpíval Vraný koně. Já mám koně, Vraný koně. Já jsem teda neměla solo, i když vlastně měla. Já jsem zpívala se sborem, no. Ale tak vehementně, že to vypadalo vlastně poslední, solo. Že mám solo. Jo, a víš co, já jsem byl strašně naštvaný, že mě nevybral pan profesor Chvála, no. Kterýho zdravíme tímto srdečně. Že mě nevybral, já jsem hrozně chtěl zpívat toho Jakobína. Protože Kýna tak měli zpívat to zdrahá, pojď ho pane náš, lituh tě vítat. No, já jsem si to nikdy nezaspíval. No, to vidíš. Tak se někam vráš, ne? Já jsem se tam chtěl vrazit. Ne, až budeš točit, tak ty tam máš vždycky takovouhle tu muziku, tak si to tam sám... Jakou tam má muziku? No, vždycky máš takovou trošku, promiň, no, takovou chrámovou muziku. Ale máš já mluvím to o opeře, prostě. Tohle není chrámová muzika, to je dvojka. No ale ty už to zpíváš, jak kdyby jsi šel kázat. Dobře, 1-0 vedeš. No, okay. Ne. Tak pojď na to se napij. Jo, tak, no tak jo. Víš, co mi řekni ještě, kterou z těch svých, kolik ty máš rolí natočených filmových? Ježiš, já nevím času? Vůbec. 30, 35, 40, něco takového. Nevím vůbec, nějaký, jako. Nějakou takovou strašnou cifru. Která z těch rolí ti nejvíc jakoby,
že se k tomu ráda vracíš v myšlenkách, nebo máš pocit, že to bylo... Operace Silver Eye. No to jsem přesně viděl. Jirko, jak se můžeš ne, já nevím, zeptat? No tak neptám se na svoje filmy, ptám se opravdu na to, jestli tak s Bohdanem Slámou tam máš mraky věcí. Mm. A nevím, tak... Asi víš by... co, já ti na to odpovím. Já jsem jednou, mě obsadila Jitka Němcová, dělala ty židovské anekdoty. A obsadila mě do úplně malinký role, a to byl syn majitele kavárny Daubner. Točili jsme to v hotelu Paříž. A já jsem tam chodil, já jsem měl ten oblek z těch 30. let ušitej na míru, samozřejmě. No ale teď tam hráli pan Růžek, pan Brodský, pan Sovák, tam ještě tato, ještě tam byl Raul Schráň a tato jako elita toho dnes už dávno, teda na nebesích herectva. No a já, protože jsem hrál toho majitele toho kavárny, tak všichni se mi tam klanili a řekli mi dobrý den, Hugo, a tak. Tohle, tahle ta role, to já mám nejvíc rád ze všech rolí, které jsem kdy měl. Protože byla voněla, protože... Na tohle se ptám, jestli to může být i třeba malá role, nebo něco... Jenom ta... Tak teďko, jak jsi to řekl, tak bych asi... Jako takhle bych vyjmenovala třeba natáčení Odcházení, který jsem natáčela s Václavem Havlem. Protože tam hráli úplně všichni, který jsem zbožňovala, jo, pan Abraham, Mirek Krobot, Kaiser, Lábus, ježiš, strašně bych nechtěla na nikoho zapomenout, Dáša Havlova. Hned říct Leškrnová. Vidíš, ale vidíš, to je Vilhelmová. Ale já myslím, že by nás asi lidi pochopili, kdybychom řekli o tom. No. Takže prostě tady tyhle moje ikony herecký esa a samozřejmě přítomnost pana Václava Havla. Tak to určitě. Jo? Ale zase na druhou stranu, přesně když jsi zmínil toho Bohdana Slámu, tak bych určitě vyjmenovala i jeho filmy, protože tam zase bylo setkání s úplně jinýma lidma, většinou naturščikama, ale s takovýma těma úplně nadřeň, jo, který pak to bylo takový to přátelství. Ta pravda v tom, ta autentičnost. Ta pravda, ta syrovost nějaká. A moc ráda, když třeba hraju představení někde v okolí, ne, Šumperka nebo ta, tak moc ráda si to tam pak projíždím. Teda jako je ta krajina teda opravdu specifická. Teď jsem před dvěma měsícema natáčela v Krnově. Já jsem říkala, já už jsem zase tady. Mně už je to prostě souzený tenhle kraj. A fakt jako bylo už krásně a najednou prostě sněžilo a zase hnusé. Já jsem říkala, ano, poznávám tě kraji. Ano, to seš ty. Ale tak prostě vždycky zažíváš něco krásného, nebo se seznamuješ s lidma, nebo se dostáváš na místa, kam jsi se normálně nedostal. V tom je tady ta profese úžasná. Ale pak tě někdy najednou máš takovou vzpomínku nebo takovou chuť zavzpomínat na něco, co třeba bylo pro tebe jako pro herce, jako takový, že jsi na tom spoustu věcí naučil, anebo naopak, že jako tam mě to slušelo. Víš, jako můžeš si toho najít spoustu, zrovna jakou máš třeba náladu. No. Nebo co byl jako divácký trhák, co vlastně lidi milujou a vůbec... Ale vlastně třeba ta kritika ne, nebo nemělo to jako žádný takový jako umělecký ohlas, ale prostě lidi tě za to potkávají na ulici a furt vlastně ti to připomínají tím, že to mají rádi, takže to je takový barevný, no. Já vím, že se na to asi odpovídala tisíckrát, na tuhle otázku, ale prostě přesto se tě zeptám, jaký bylo to natáčení s tím Václavem Havlem? Já si vzpomínám, že když jste to nějak měli roztočený, nebo se to chystalo, nebo něco, tak my jsme se někde potkali. A já mu říkám, pane prezidente, teď už vám nebudu říkat pane prezidente, jsme kolegové, tak já vám budu říkat pane kolego, no, tak jo. A pak mu říkal, mě tam přinesli takové kolejničky na něco, já nevím přesně, na co to bylo. A já říkám, no tak to je kamerová jízda, pane kolego. Aha, tak děkuji. Že vlastně ta jeho roztomilá naivita, kterou jsme milovali, taková ta, ale taková samozřejmě, s tím fištronem za to v té naivitě, tak byla... To se musela na tom place jako neuvěřitelně nádherně projevovat. Ne, bylo to krásně. Teď jsem si vzpomněla, že vlastně kameru dělal Honza Malíř a vlastně všichni prostě měli obrovskou chuť jako zasvětit
a pomoct. Toho pana prezidenta zasvětit a vlastně mu splnit ten jeho sen, že jo? Protože tohle byl evidentně jeho sen, natočit film a ještě podle svý divadelní hry. Takže tam panovala ta atmosféra toho, taková, že všichni si to moc přejou, ale zároveň vědějí, že je to debitant. Ale zároveň tam byla ta neuvěřitelná úcta, nejenom jako k panu prezidentovi nebo jako člověku, ale i jako k dramatikovi. Víš, že jsi jako věděl, že máš prostě tu možnost se setkat s člověkem, který psal divadelní hry, které byly úžasné a které se hrajou a mají úspěch. Takže toho bylo spoustu. No a výhoda toho natáčení bylo, že my jsme vlastně celou dobu byli v hotelu Beránek, ubytovaní v Náchodě. A tam se každý večer tancovalo, tam se každý večer pilo, večeřelo, diskutovalo, filozofovalo. Já jsem byla úplně vedle. Byl tam Jirka Macháček, takže jsem tam měla sparring partnera. Takže ten furt DJoval a furt, to bylo to nádherný. V tom hotelu bylo piano, pan Abraham rád hrál na piano, takže paní Vlasta Chramostová, byl tam jeden večírek, kdy opravdu přednášela nějakou poezii, ale ještě takovým tím starým poctivým způsobem ten svůj přednes. Jako to bylo neuvěřitelné. Fakt, úplně mám normálně z toho husí kůži. Fakt to byl zážitek, bylo to krásný. No. Já si kolikrát říkám, jestli ta setkání, který zažijem při tom natáčení, protože přesně potkáš, já nevím, pana prezidenta, Jiřinu Jiráskou, pana Somra, já nevím koho všeho. Jestli vlastně ta setkání, jestli nejsou zajímavější kolikrát a lidsky intenzivnější, než možná ty filmy, které točíme. Tak někdy se to stane. I když já si myslím, že tenhle film, on měl obrovskou samozřejmě nevýhodu, že než šel vůbec do premiéry, tak všichni už byli jako vlčáci, jako jo. Prostě to bylo úplně neprorazitelný, aby se vůbec na to třeba ty média podívali jinou optikou, než jako jdem se dívat tady na tohle jako havla. Ta doba zvláštním způsobem jsme dopustili prostě, aby se ten Havel prostě pošpinil. Vůbec to nechápu, ale stalo se to, si myslím. Takže byli prostě nastražený a bylo to, myslím si, že to nebylo vůbec fér. Ale to je jedno, já si myslím, že ten film má v sobě obrovskou sílu a je to výpověď prostě tohodle člověka, který má co vypovídat. Takže se určitě k němu ještě vrátíme. To si myslím, že jo. Ale samozřejmě to setkání, ještě jsem si vzpomněla, že tam je nějaká taneční scéna, takže přijel Jiří Kilián, jako promiň, jako holka, která jako si vlastně přála být tanečnice. A přijel tady ten guru, já jsem byla, ne, tam bylo všecko splnění, naprosto splnění. No. Já si kolikrát říkám, jestli vlastně, ty jsi to naznačila teďka, taková ta společnost, která už nepřijímá věci jenom protože Havel tak šit a nebudem se ani na to koukat, jako, že je tak rozdělená, tak nenávistná, jestli má smysl ještě něco nadějného vlastně tím filmem nebo divadlem těm lidem říkat. Má to ještě smysl vůbec? Hele, no tak má, tak pořád jsme tady ještě my nároční divák. Pořád, my jsme tady ještě pořád. Musíte počítat. Takže a ono pak, když to zarezonuje, tak i už ty, kteří třeba už měli odvrácenou hlavu, tak je to bude vracet. Jako v to musím věřit, protože jinak nemá cenu už jako nic tady dělat. Že? Víš, jako co dál? To nejde, takže tohle jsem si zakázala, tohle přemýšlení, i když je to někdy hodně těžký. Ale nic, procházíme nějakou prostě vlnou něčím, co si myslím, že chce, nechce skončí a musí. A přijde mi, že se zase stroj a už jenom tak to jako vyhazuje. Víš, jako když se zasekne tiskárna, která tiskne noviny a furt to ještě tak jako plive, ale někde už tamhle něco se rodí.
v to věřím. Mm-hmm. To si myslím, že jo. No ale strašně jsme si to tady prostě zahrabali a zakopali a pošpinili a já nevím co. A to se teď všecko musí vyčistit. No a to samozřejmě je bolavý, je to drsný, ale asi jinak to nepůjde. Ale pak si myslím, že bude zase návrat úplně k tomu podstatnému. Mm. No. Ostatně jako všechno válka, tedy toto jsou ty věci, které nás bohužel stejně nakonec donutějí. A vrátit se k tomu podstatnému, že jo? Já si jenom říkám, jestli nejsme úplně debilové, že prostě 30 let svobody my jsme využili tím způsobem, že prostě jsme se zakopali do nenávisti. No, tak ale to jsme debilové, každý, jsme k tomu, nějak jako hodili polínko, si myslím. Hmm. Víš, jako prostě, já nevím, já ti řeknu blbej příklad, jako. Všichni jsme, jako, počkej, jak bych ti to, abych nebyla úplně bulvární, ale ono to bulvární stejně vždycky bude. Přesně jako, že, dobře, Havel, dejme stranou, ale dobře. Tak všichni jsme se bavili nad tím půl roku nějakou honbou za Ivetou Bartošovou. Jako jasně, můžeš říct, jako já jsem vůbec nic to, ale četl jsi to, šel jsi někomu říct. A nedělejte to, to je přece ošklivý, ten člověk je nemocný, potřebuje pomoc, my jsme tady nějaká společnost. My, jako, i přesto, že to jsem nečetla, i přesto, že jsem neřekla proti ní křivý slovo, tak jsem ale nic neudělala proti. Hmm. Víš, jako strašně svojí pasivitou a svojí pohodlností, protože všichni podepsali na tom tak, jak to teď je. Jako. Bohdalová vyfocená na balkóně, v půl těle, pardon, zavolal někdo z nás, z lidí, který si ji vážíme, jděte s tím do prdele, chce to někdo číst, já ne, kde jsme, za 20 let se nám to vrátí. Starou paní legendu naší tohle, jako víš, a to je furt, jako nikdo nebrání nikoho, nikdo se nikoho nezastane, takže se tohle prostě stalo. Pak už je to v tom mikru, se to prostě stane v tom makru. To si myslím, já ano. V Malém princi to říká, vytrhávat baobaby hned, jak prostě zakořeněj. Je to práce, ale musí se. Ale nutná. No, ale nutná. Já bych se ještě vrátil na závěr k tvému pařmenskému mládí. Daničko, kdy mi zase způsobíš nějakou krásnou bulvární historku, jako koupání v teple v Karlových Varech nad Ranem? Hele, jak mi to chybí, člověče, potřeboval bych zase nějakou kauzičku takovou, no, víš, aby ty titulní strany, já se tě pak budu zastávat samozřejmě, ale víš, co, Jirko? Ne, ta Vilhelmová byla oblečená, to jste špatný, máte vyfocenou, nebyla nahá ta holka. Hele, to je neuvěřitelné, jak jedno blbý koupání, v podstatě to každý ten ročník připomene. A říkám, ježišmarja, ať už to někdo něčím jako přebije, protože přece se tam nepůjdeme koupat znova, že jo, takže vlastně musel by se vymyslet jako lepší špek, ale já myslím, že kauzičky jsou. Hele, Táňo, Vary jsou za měsíc, tak to musíme, to vymyslíme něco. Už mě už nebaví, to hlada lidí, víš, už to úplně jako nejezdíme, protože už jako... Musí se rozhodnout, buď to pojedeš na pouť, na výstaviště, nebo pojedeš do Varu, jako... Tak já to teď trošku vnímám. No ale dobře, uvidím, hele, ještě nejsem úplně rozhodnutá. Ale chci říct, že tady ty věci se furt dějou. Jenomže ty paparazzi už hrozně spohodlněli. Protože už to každý napíše na svoje sociální sítě, každý chce svoje show, rozumíš? Takže oni už nejezdějí za tebou a nefotěj. Oni seděj a projíždějí Instagramy. Napiš to a pak tam něco otisknou. Že ta doba už je pryč. Takže už ani, na jednu stranu zaplať pánbu. Paparazzi nejsou co bývali. Tak vůbec. No to jde, ten paparazzi dřív byli šlachovitý, krásný muži. Ne. A teď jsou to otylí prostě chlapíci s takovýhlema tlustýma brýlema. Takže svět do kytek. Ne, Jirko, tohle prostě skončilo. Tohle skončilo. Táňo, moc ti děkuju, že jsi se mnou přišla na kafe. Řekni doma Vojtovi, protože já s ním potřebuju tady na kafe probrat toho myslivečka. Tak ať si na mě udělá čas, že chci, aby přišel. První mu řeknu, ať si udělá čas na mě. Já vím, a pak na Stracha. A prosím tě, krásný, šlachovitý, bulvární paparazzi, Strach si teď s tebou udělá na závěr selfinu a já ji pak pošlu těm bulvárům. To je vidět, že ty ještě vidíš, ještě se snaží, ty se štíhlej.